To je dobrý fikula. To se jen tak nevidí. Jako to, to jsem, když jsem... Tak si to chtěl zkrátit asi, aby nemusel přes Turnov, jo? Jako když jsem jezdil v kolchoze, tak takovýhle brody jsem rád jezdil traktorem, jo? Ale... No, to vám věřím. No tak jsem zvědav, jestli tyhle ty mu pomůžou teda. A to ještě prorazí vanu. Tak já myslím, že pojedu na Kozákov, ale tady to je lepší. Jsem má služební auto. Ty vole, to se jen tak nevidí.